Zdravím, sice poledne, ale jsem tady od rána normálně. Chvilku tady byl taťka, tak jsme povídali, kde by si to chtěl udělat nějaký svůj tiny house na bydlení. Nevím, jestli chajdu nebo jak velký, ale nějaký do L-ka. Tak jsme tak nějak povídali. Teď se tady vysekával v trávu, protože bych chtěl sem někam dát králekárnu. Že v úterý říkal kámo, že by teda mohl a že by mi ji sem přivez na vozejku. Tak jsem tady vysekal u plotu, že by to tady dělal jako trošku hráz, aby na mě to tak nekoukali. Ale je tam trošku takhle jako, asi vidíte, že to je trošku tak, takže to budu muset nějak zasypat nebo něco. Podně jsem myslel, že bych to dal sem až. Ale nevím, jestli to není moc daleko. A tady je to přece rovněž, tady bych to měl asi jednou, že bych to dal sem. A mě asi tato část mě úplně jedno. Přece ten pozemek je. Pozemek je dost velký, takže když to dám sem. A tady dost fouká. Takže to budu muset asi nějak i ukotvit k zemi radši. Takže jinak to odletí, tady fouká docela dost. Já tady nějak prostě nevolizuj mě, protože jsem nastříkaný nějakým offem proti klíště, tomu to není úplně dobrý, aby to lízala. No prostě tady nějak udělat tohleto. Tak ještě přemýšlím. No, tak tohle sto. Aspoň mám zase trochu sena pro ty, pro zvířátka. Takže tady to bude jako nekonečný sušení. A samice naštěstí se prohrabala zase jenom k té druhé samici, ne ven, jak tam měla to pletivo. Takže to je dobrý, to funguje. A právě až budou normálně králekárny, tak je normálně hodně do králekárny, protože ty starší, tím to je úplně jedno, že jsou na tom. Že jsou na trávě, ty to vůbec nežerou. Ty mladý, jo. Ty s ním docela vyhrajou, ale ty starý ty vůbec. Ten samec, ten to má netknutý. Táta právě koukal taky, že jako ten se toho fakt nedotkne vůbec. Ty samec, co tam ta jedna, ta starší, ta to spíš prohrabe. Ale jinak to je asi k ničemu, takže je dám dovnitř a když taky vždycky, ona má, vím, že má ráda pampelišky, tak ji natrhám nějaký listí pampelišky a to bude spokojená, nebo jí dám salát tamhle, než trávu, to vypadá, že vůbec nežere. No a nějak takhle. Tady potvory furt otravujou. No dneska ne tolik, dneska zatím nic neudělali. A teďka zase vymýšlím něco dalšího. No nakonec jsem to zkusil trošku srovnat. Nasypal jsem tady trochu hlíny. 3x80 se tady vejde. Tak snad nějak tak to tady strčím a pak časem to dorovnám. Otevřel jsem tam díru pro slepice, protože tam slepice hrála přesně vedle ty díry. Ale kdo to našel první? Jedna koza už je vevnitř. Ne, není. Má je schválná tam. Kdo to první? Lamu má nacpanou vevnitř. No nebojte, tam budete bydlet přes zimu. Jestli nevím, jestli nic jiného. Chválně, jak budou utíkat. Takhle z toho aspoň něco budete mít, když chlu. Malinku se přiblížit. To je ta, co vždycky leze úplně finále. Jsi mě tady nečekala, viď? Co to máš na držce? Trase jedno. Něco po mně léze. Dobrý pavučiny, jo? Fuj. A ještě to chodná, to by boj. Je si klidně pavučinu.
Tam to je vždycky, jak je nějaká dírka nebo někde, kde se dá prolistat, tam je vždycky jako první. To je, z tý se nikdy nějak moc nechce. Tak běž, běž, já vás to zavřu. Jen běž, jen běž. Nechci si jít. Tak a mám od nich pokoj. Co tady děláte? Já vás tady chvíli nechal zavřený, schválně, co budete dělat potom. Jo? Čumendy? Předtím jsme se tady byli podívat, tady byla sršně na okně. Tak doufám, že se nikdo nedělají hnízdo. A viděl jsem jenom jednu. Tak budete na zimu. To musíme vyčistit, to bude ještě po ovcích. Na nos. Mohl by to být hnůj? To mohlo být dobrý na zahrádku, a pak by mi přidá to taky přes zimu. Něco málo na zahrádku. Co vy na to? Tak si hrajte. Tak čau. Myslel jsem si, že se tam zalezou slepice a budou tam prohrabávat. Kozel byl rychlejší, tak je tam chvilku nechal zavřený a pak se půjdu podívat, co tam dělají. Nebo dělali. Jsou tam nějakých, si myslím, 10 minut. 50 minut, nevím, nemám odhad úplně. Zatím jsem slyšel jednu za mečet, tak se nepodívat, co dělají. Teď mečí. Zkusím jim otevřít ty dvířka, kudy vlezli. Až si zase vylezou sami ven. Tak schválně. A můžeš ven? Tak se jim tam vás líbí. Co tam děláš? A druhá? Tyjo, co tam dělali? Nemám stojánek tady na mobil, abych si tady postavil někde mobil a mohl koukat. Tak se zapích tady do motorky. Já se tady sedím a koukám. Ale není to úplně ono. Kousek mi tam chybí toho obrazu. Tak od rána tady tak jako různě chodím a dělám jenom takové drobnosti, že není co natáčet. Já jsem třeba přidělal, aspoň na jednu stranu jsem přidělal pásku proti hmyzu a za to nevlezou už ani ptáci. Ale udělal jsem půlku, přestalo mě to bavit, tak druhou půlku nemám. Na druhé straně tam se zjistí, že furt lítá ten pták. Tady to je jakž tak. Ale tamhle se zjistí, že stále lítá pták. V tom úplným vršku. Takže jsem si řekl, že ho tam zatím nechám. Dokud, já, protože on to má dost daleko, já se tady dostanu, jestli zjistit, jestli má vajíčka, mláďata nebo něco tak, ať to tam něco zbytečně nezabiju. Tak ho tam nechám nějakou chvíli. U těch malinkatech je to rychlý, to je 14 dní, než vysedí. 14 dní, 3 týdny, než jako ty mladí jsou dospělí a vlítnou, takže to jako měsíc, dva měsíce mě nezabijou, tak tam bude trošku bordelu. A tam je to vosí hnízdo, si tam začal stavět znova, tak musím koupit spray. Trochu jsem to osekal tím křoviňákem kolem tajny, tak už tady všude není ta dlouhá tráva. Tak to se vypadá trošku líp. Někdy jednou v budoucnu to třeba vyklidím pod tím, ale to je zatím zbytečný. A tady jsem taky vzal křoviňákem. Tak nějak. Občas jsem teda trefil plot, tak je trošku smrvený, takže to asi dělat zase tak často nebudu. Ale zahodil jsem ty palety, ty jsem dal tamhle za boudu, tam jsou schovaný, nejsou vidět, a kdybych náhodou nějakou potřeboval. Tam, kde jsou fakt hnusný, tak to jsem to nechal na spálení.
Stejně tak tohle už taky spálím, na nic to není, kozy s tím nehrát ani jednou. Takže udělám pak oheň, tohle se všechno spálím a bude tady trošku čistějíc. Jednu tudec tu, jak se to, lino jsem přehodil tamhle, co je hodně zelený, tak aby to zabilo. A asi tyhle si taky přemístím, že to tady budu zase zabíjet tím linem. Trochu. Hele, ta lilie furt padá, mrcha jedna, tak ji musím dát nějak jinak, nebo ji přivázat tady ke sloupu nebo něco. Nebo k něčemu ji přidělat, aby mi nepadala furt. A jsem si udělal konečně cestičku, abych to nemusel celý obcházet. Tak jsem udělal cestu k boudě, ke garáži. Zjistil jsem, že když se dá struna, tak ta to dokáže sesekat víc u země, ale zase z toho není žádný seno. Tady to je teda normálně tím kovovým trojprstem, nevím jak se to jmenuje, prostě kovový hegeš. A pak jsem tady, to jsem si právě vyměnil za strunu. Proto jsou taky tady lestiční zalezlí, že se báli, jak to tady fružve. Tak jsem to trošku znovu prosíknu tady, ten potok, to budu muset vybrat ještě tím hráběma. To vidíte, že voda tady zmizela pod zeleným. A tady jsem to vyčistil až dozadu, k tomu potučku, ale teďka je to teda zalezlý. Že mi přijde, že nějak moc neodtejká, tak to zkusím tady zase prohrábnout. Tady je nějaký ten... Tady je jedna roura, kde se dá přejít. A tady je malý jen tak pro člověka, že se to dá taky přejít. Tady se někde pod tím, jestli je taky nějaká deska nebo něco. A tady vede takhle pod tím lesem, vede potůček. Pod tím zeleným bordelem. A tady je kachňák. Chtělo by to nějaký kachny nebo husy, ať se to tady vyčistí. Ale jo, husy žerou víc toho, že jo, zelenýho. Takže by to chtělo husy, ty budou zase uřvaný a zase tady bude další věc, která tady bude dělat bordel a bude štvat sousedy i mě. Ale to je jako ideál. Trošku teda udělat ten plot. A to je takový teďka, jak to všechno zelený, tak to je hrze práce. A já už mám, myslím, že už jsem si myslel dost blbostí, co musím udělat, než zase vymýšlet další zvíře. A ještě jsem chtěl hlavně ty prasata, ty jsem chtěl udělat jako první. A už mám mokro v botě, je to dobrý. No hlavně bych mohl udělat tu kadibutku, abych měl kam chodit. Nebo spíš, když tady někdo přijde. A tam pak by byly ty prasata, no. Že tam je to jediný, kde je furt stín, takže tam bych oni se na mě potit, tak tam to bylo ideál. Kde teda jste si všichni zalezli, i když to mají otevřený, tak jak jim vadí hluk stejně jako mě, tak si zalezou a je od nich na chvilku klid. Nevím, jestli teda bude vidět, ale už tam je malá brokolice. Tady uvidíte líp. Vidíte, malinká ta brokolička. Nevím, co s tím budu dělat, jestli teda mám, já to nevím. Jak na tom je kompost? 55 už slábnem, byl původně byl na nějakých 70 asi. A to je čistě tráva tohleto. Ale už jsem na jak se to jmenuje? Doba jsem si rozřízl nějaký prkna, tak konečně se můžu přivést prkna a udělat si tady kompost jako klasicky a tohleto dá tam někam do rohu. Takhle tam budou 3 nebo 4 komposty, to ještě jenom uklidit. Tohle tady zůstane docela dlouho, protože počkám, až co z toho tohleto vyroste. Ale leze hezky, doufám, že tady celý zaleze. A tady slečny. Jsem v noci, zase se tahleta zase hrabala. Já jsem zjistil, že ona se chce pářit. Když jsem jí hladil, tak bylo vidět, jak se nastavuje. Tady se prohrabala, tak tahle se vrátila, se přehodila sem, tak je každá v jiným, ale jsou takhle. Tak už jsem sehnal další pletivo a pod tadyhletu potvoru prostě dám pletivo po celém a má smůlu, když tady nejsem. Že vidíte, že oni sice tam trávu má, ale oni to stejně zarupou. Tady názorní díry. Jedna. Druhá. Další. Další. Ale dobrý, z těch, ale kolik jich je? 10 králiků? Možná asi 10 králiků. Tak jenom jedna je takový hraboš, jinak ostatní, těm to je úplně jedno. Ty si tam seděj, koukaj, pohoda. Včera jsem se byl podívat u kámoše, který byli o pár vesnic dál. A ten má krásný voukruk, jak nevím, co s tím je. Že ty resty nějak se jim vůbec nechce. Tady dvě jsou aspoň trošku jako větší. Ale úplně. Jak jste na tom vy? Jo, já jsem tady zasadil fazole, tak už okolo rostou fazole. Jak jste na tom vy s voukrukama? Vám rostou nebo ne? Já mám zatím fakt takovýhle hrozný bídáky.
Já nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že v práci bylo prostě tam jako vždycky uschly, pak jsem zase zel, pak zase uschly. A se rovnou jsem dal na slunce, takže tohle to chápu, to je protože jsem je z okna jsem dal rovnou na slunce, takže prostě jsou spálený, to jo. Ale že jinak stejně vůbec nerostou. Tady fazole, tady nějaká potvora. Hele, tady bude asi dýně nějaká. Tohle vypadá jako nějaká dýně. Tady ještě kukuřice, tady je taky všude možná nasypaná. Tohle jsou nějaký loňský semínka, co jsem měl v kompostu, tak se to prostě tady. A kukuřice jsem tady rostl úplně všude a ta neroste teda vůbec. A tady, co byl původně česnek, tak tady se daří cibuli líp než tady v tom habarizu. Takže tady v tom, aj, propadl jsem se někam. Nenajdete skoro žádnou cibuli, ale nechce se mi to vytrhávat. Brambory jsou trošku líp na tom. Ale jak je vidět, že tohle jsou žlutý brambory, tohle jsou červený brambory. Jak to na tom záhonku je krásně vidět. Brambory vypadají docela dobře. Tady taky všude roste ta kukuřice. A taky myslím si, že nevidím vůbec žádnou. A jestli tak tady bude jedna. Ale. Tohle nějaká zdechla. Jo, už kvetou, to jsem koukal. Jo, a tadyhle ty. Ty malinkatý bramburky, co jsem tady dával. Tak ty jsou takový dost zdechlý. To tady skoro nic není. No a tady v tom někde je cibule všude. Letos asi zase cibule nebude úplně dobrá. Jo. Mrchy jedny. Tady berete furt, jo. No, chceš tohle? Třeba ti to bude chutnout. Tak, ještě nějaká kopřiva. Tady co máme nějakou. Bramboru tady zatím nechám. Tak vám chutná i trocely, jo? A počkej. Co to je i trocel? Tady máte i trocel. Na, a nehádat se. Nechci slyšet žádný hádky. Tak ať to užijou. Co jsem podělal zase, jak jsem tady měl poťák. Třeba takhle. Tak mi spadnul solár. Asi trošku fouká. Doufám, že mu nic není, to by mě docela naštalo. No tady potůjček jsem trošku pročistil, aby bylo zase trošku vidět. Ta voda aby byla aspoň leholince čistší. Aspoň kousek tam. Tady. A protože tady už hřmí, tak furt hledám nějakou díru na radaru, kdy nebude
bouřka, kdy budu moc projet, protože jsem tady na motorce, tak abych dojel domů. Mám to asi hodinku cesty, nebo na motorce to mám méně, to je 40 minut, když je provoz. Ale jelikož tady signál je úplně napřed, tak už to hledám asi 20 minut. Ale zatím mi to ukázalo, že spíš někdy 4.35 by měla být fakt díra. Že teď to jde přímo od Německa sem. Takže asi tady chvilku vydržím. A hlavně, když budou mokrý silnice, tak se blbě jezdí, že jo? To budu muset jít pomalinku. To mě nebaví.